Podpoření dvěma výhrami v řadě v úterý přivítáte doma Kometu. Jaká je teď nálada v kabině, Lukáši? Tak samozřejmě pozitivní, dvakrát jsme vyhráli za sebou, takže nálada dobrá, ale samozřejmě nesmíme to přeceňovat. Kometa velmi těžký soupeř, výborně bruslí, jsou velký, hrajou silový hokej, takže určitě to bude náročný. Po nepovedeném utkání s Olomoucí jste dvakrát vyhráli, přivezli jste plné body z Litvínova, doma jste porazili Vítkovice. Jak se změnila Plzeň během těch zápasů? Tak hlavně začali jsme líp hrát dozadu. My jsme si řekli něco jsme si řekli v kabině, ukázali jsme si něco na videu, takže myslím dozadu, že se to zlepšilo a vepředu, ale je to pořád takový. Není to takový dravý, jako to bylo ze začátku, takže tom se musíme ještě zlepšit a doufám, že to bude nahoru. Neděsí vás ta série 4 domácích utkání v 8 dnech? No tak pro nás to může být jenom dobře, máme tady výborní fanoušky, kteří nás podporujou, takže to jsme rádi a my to musíme jenom vrátit dobrým výkonem. A klasická otázka na závěr, na co by si ty výborné fanoušky pozval? Tak já doufám, že budeme hrát dobrý hokej, bruslivý, agresivní a dáme hodně gólů. Díky a hodně štěstí. Není to, díky.